A představíme si poslední šestou rozvahu. Kánova, pojďme páté, univerzita Brna. Kánova, Václav Ferner, sportovní arena Pardubice. Kánově, domácí závodník, Roman Vyžok, Slavia Plzeň. Hrál 3, Lukáš Krákl, Kometa Brno. Hrál 4, Luka Šekl, Slavia Plzeň. Hrál 5, Marek Havlík, TS Brno. Hrál 6, Jan Vecel, KSK Blansko. Hrál 7, Jan Korboš, Kolecký klub Hradec Králové. Hrál 8, Jiří Světana, Kolecký stát. Hrál 9, Vojtěch Sauber, Jelský Kolecký klub. Thank you.